Vítám vás do naší čtvrté lekce série vyučování o pokání. Řekl jsem na začátku mé třetí lekce, že bych chtěl mluvit o životě Apoštola Pavla, který nám je výborným příkladem a dobrou ukázkou toho, jak vlastně vypadá pokání, metanoia, metamorfozis ta proměna myšlení, proměna životního stylu v životě nějakého konkrétního člověka. A poštol Pavel, on je v téhle věci ten nejlepší příklad z božího slova, bych řekl. Dovolte mi, abych řekl takovou jednu věc. Každý člověk je na cestě. V určitým způsobem jsme takový poutníci, kteří prochází životem na této zemi, a každý nějakým způsobem máme jiný životní příběh. Každý z nás máme jiný život. Každý jsme byli vychováni v jiné rodině, máme jiné zázemí, z kterého jsme vyšli, sociální zázemí, byli jsme formováni každý z nás jinými druhy lidí. Někdo vyrostl na malém městě, na malé vesnici, někdo vyrostl na velkém městě, někdo Studoval hodně, někdo nestudoval příliš. Každý má, má úplně jiný životní styl, každý máme má jiný životní příběh. A Poštol Pavel byl člověk, který vlastně byl velmi studovaný člověk. Hodně studoval, byl velmi vzdělaný, mluvil hodně, několika světovými jazyky, byl to římský občan a dokonce byl vychovaný i před nimi. Židovskými náboženskými vůdci. Říká se, že Gamaliel, jeden z těch předních vůdců v Židovské radě v Sanhedrinu, byl vlastně duchovní otec a poštola Pavla. Takže Pavlovi se dostalo nejlepšího vzdělání, co se týká vlastně zákona, co se týká Božího slova. On znal Boží slovo, on se učil Boží slovo z paměti, on recitoval Boží slovo. On byl vychovaný v té tradici, to, aby se učil o božím slově, aby studoval boží slovo a mluvil ho. Bylo mu to předáno, ta informace, člověkem. Pojďme se podívat na příběh jeho obrácení ve skutcích, v deváté kapitole, budu číst od verše 1. Saul stále ještě chrlil smrtelné výhrušky pánovým učedníkům. Šel za veleknězem a vyžádal si od něj listy pro synagogi v Damašku, aby tam mohl vyhledat přívržence té cesty, miněno křesťany, jak muže, tak ženy, a přivést je v poutech do Jeruzaléma. Když se už cestou blížil k Damašku, náhle ho obklopilo světlo z nebe. Padl na zem a uslyšel hlas. – Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? Zeptal se – kdo jsi, pane? Ten odpověděl, já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. Vstaň a jdi do města, tam se dozvíš, co máš dělat. Muži v Saulově doprovodu zůstali stát bez hlesu. Slyšeli totiž hlas, ale nikoho neviděli. Když se Saul zvedl ze země, otevřel oči, ale nic neviděl. Museli ho do Damašku odvést za ruku. Po tři dny neviděl ani nejedl ani nepil. V Damašku žil jeden učedník jménem Ananiáš. Pán ho ve vidění oslovil. Ananiáši odpověděl. Zde jsem, pane. Pán mu řekl, vstaň a jdi do ulice zvané Přímá. V jídově do mě najdeš Saula Starzu. Hle, právě se modlí. A ve vidění spatřil muže jménem Ananiáš. Jak jde k němu a vkládá na něj ruku, aby prohlédl. Ananiáš namítl, pane, slyšel jsem od mnoha lidí, kolik zlá ten muž napáchal tvým svatým v Jeruzalémě. A teď má i zde od vrchních kněží pověření, aby spoust, spoutal všechny, kdo vzývají tvé jméno. Pán mu však řekl, jdi, neboť je to má vyvolená nádoba, bude přinášet mé jméno národům, králům i synům Izraele. Já mu ukážu, kolik musí vytrpět pro mé jméno. A Naniáš tedy šel do určeného domu, vešel dovnitř, vložil na ně ruce a řekl, bratře Saule, Pán Ježíš, který se ti ukázal na cestě, po níž si šel, mě poslal, abych prohlédl, abys prohlédl a byl naplněn duchem svatým. Saul náhle prohlédl, jako by mu z očí spadly šupiny. Potom vstal a dal se pokřtít. Přijal pokrm a posilnil se. Saul pak trávil několik dní s damašskými učedníky a hned začal v synagogách kázat. Že Ježíš je Boží syn. Úžasné. Všichni ho slyšeli, žasli a říkali: Vždyť to je ten, který v Jeruzalémě húpil vyznavače toho jména, jména Ježíš míněno. Co pak jsem nepřišel, aby je v poutech odvedl k vrchním kněžím? Saul ale kázal stále mocněji a svými důkazy, že Ježíš je mesiáš, popouzel damašské židy. Když už to trvalo dost dlouho, židé se dohodli, že ho zabijí. Saul se ale o jejich úkladech dozvěděl. Brány byly hlídány dnem i nocí, protože ho chtěli zabít. A tak ho učeníci v noci vzali a spustili ho v koši přes hradbu. Sául se tedy vrátil do Jeruzaléma. Pokoušel se připojit k učedníkům, ale všichni se ho báli. Nevěřili totiž, že je učedník. Barnabáš se ovšak ujal, Přivedlo k apoštolům a vyprávěl jim, jak Sál uviděl na cestě pána a mluvil s ním a také jak v Damašku směle mluvil v Ježíšově jménu. A tak s nimi zůstal v Jeruzalémě. Hovořil a přel se také s pořečtěnými židy a tím mu začali ukládat o život. Když se to dozvěděli bratří, odvedli ho do Cezareje a poslali do Tarzu. Církve po celém Judsku, Galileji i Samaří pak zakoušeli klid a sílili Žili v hospodinově bázni a po Duchem Svatým se rozrůstali. Takže zde máme možnost číst vlastně příběh o obrácení Saula Starzu, který se později stává Pavlem. Pavlův život bychom mohli schrnout do takové jedné věty. Pavel je na cestě od informace ke zjevení, a skrze zjevení k proměně. Takže on, on prošel z života, kdy přijímal informaci, kdy se učil o Bohu od druhých lidí, ale vidíte sami, že učit se o Bohu od druhých lidí, přijímat pouze od druhých lidí, být krmený duchovně pouze od druhých lidí, nestačí. Tak jako Apoštol Pavel, potřeboval přijmout to zjevení přímo osobně od Pána Ježíše Krista, tak i my, tak i ty, bratře, tak i ty, sestro, potřebuješ se naučit sítit se duchovně přímo od Pána Ježíše Krista. Tohle je hodně důležité. Ne, nespokojit se jenom s tím, že jsme krmeni našimi kazateli a našimi pastory a evangelisty a učiteli. je potřebuješ sám, sama jít do Božího slova. Získat si boží zjevení, naučit se, jak vykládat boží slovo, naučit se studovat boží slovo a naučit se sdílet boží slovo s druhými lidmi. Takže Apoštol Pavel, jsem řekl předtím, studoval boží slovo. On získával informaci od druhých lidí o Bohu. Učil se o Bohu na základě informace zprostředkované skrze druhé lidi. To je, toto samotné o je velmi, velmi omezené. My potřebujeme, každý z nás, se pohnout z místa, z bodu, kdy získáváme informaci o Bohu od druhých lidí, do bodu, kdy si začneme získávat tu informaci sami pro sebe. Definice slova informace je to vlastně latinské slovo informatio a znamená to původný, původně vtištění formy či tvaru nebo utváření. Slovo se metaforicky používalo pro utváření mysli, učení, vzdělávání. A odtud dalším významovým posunem mohlo znamenat i sdělení a zprávu. V nejobecnějším smyslu je informace chápána jako údaj o prostředí, o stavu prostředí, o procesech probíhajících v prostředí. Vše vždy začíná s informací. V našem životě vše začíná s informací, v Pavlovo životě Vše začalo s informací. Pavel, jak jsem řekl, se učil o Bohu od druhých lidí. On byl velký učenec, on byl velice známý farizeus, znalec zákona. Ale víte, to nestačí získávat pouze informaci od druhých lidí. Dokonce i když on měl skvělý učitele, skvělý kazatele, jako byl ten Gamaliel, co mu chybělo a poštulovi Pavlovi, bylo zjevení o Bohu, které mělo moc proměnit jeho život. Každý člověk potřebuje získat to zjevení o Pánu Ježíši Kristu od něj samotného. Tak jako jsme si říkali v té předešlé lekci, že ten Nikodémus přišel ke Kristu sám za sebe, ty potřebuješ přijít ke Kristu sám za sebe. A mluvit k němu a naslouchat mu, naučit se mu naslouchat, vejít do své modlitební komůrky a říct, pane, tady jsem, mluv ke mně. Můžeš ho uctívat, můžeš ho chválit, a jenom nasloucháš jeho hlasu a, a vyměš si sebou Boží slovo a studuješ Boží slovo. Věř tomu, pán k tobě bude mluvit. Pán je věrný a on přijde a on ti odpoví. On ti zjeví sám sebe. Ve skutcích 6. kapitole můžeme číst od verše 8 do verše 9 o Pavlovi. Tady se píše, že Pavel vlastně chodil do, nejspíše do stejné synagogy, do které chodil i Apoštol Štěpán že Pavel pocházel z Kilikie a tady v té vlastně synagóze došlo k tomu, že Štěpán, muž plný víry a moci, můžeme číst skutky 6, 8 až 9, konal mezi lidmi velké divy a zázraky. Tehdy povstali někteří z takzvané synagogy libertinů, totiž osvobozených otroků z Kirény, Alexandrie, Kilikie a Azie a začali Štěpánovi odporovat. Takže... A Pavel se setkal poprvé s kazatelem Evangelia v Štěpánovi, protože Apoštol Pavel byl také z Kilikie. Takže nejspíš se s ním někde musel setkat v této synagóze, protože do té synagogy chodili lidé ze stejného regionu, z kterého byl Pavel. Potom ve skutcích 7.58 my můžeme vidět, že Apoštol Pavel dokonce asistoval při zabití, při ukamenování Apoštola Štěpána. Apoštol Štěpán se postavil a začal kázat. A to se židům nelíbilo a, a, židé se rozhodli, že ho ukamenují k smrti. A pak v skutcích 7.58 můžeme číst, že oni vyhnali Štěpána z města, kde ho kamenovali. Světkové si tehdy odložili pláště k nohám mladíka jménem Saul. Takže Saul, budoucí apoštol Pavel, on nejenom, že odporoval evangeliu, ale dokonce se aktivně účastnil i ukamenování kazatele evangelia. Takže my můžeme vidět, že Apoštol Pavel měl informaci o Bohu, on si myslel, že slouží Bohu, ale vlastně neměl zjevení o Bohu, vlastně Boha vůbec neznal, nebo ho znal hodně maličko, protože my víme, že Bůh by nikdy nikoho nezabil. Nebo by nás nevedl k tomu, aby my jsme někoho zabili. Nevedl by nás do vraždy, Bůh nechce, aby jsme se účastnili vraždy. A tady vidíme, že Apoštol Pavel se účastnil ukamenování Apoštola Štěpána jenom proto, že Štěpán kázal něco, co se nelíbilo těm lidem v té synagoze. Potom ve skutcích v 8. kapitole od verše 1 -3, můžeme číst, že Saul schvaloval smrt Apoštola Štěpána. Saul jeho smrt schvaloval v té době přišlo na církev Jeruzalémě velké pronásledování, takže se všichni kromě apoštolů rozprchli po judských samařských krajích. Zbožní muži pochovali Štěpána a velmi ho oplakávali. Saul zatím pustošil církev, vcházel do domů, odvlékal muže i ženy a zavíral je do vězení. Takže tady vidíme, že vlastně Pavel se snažil, Saul se snažil ničit církev, pronásledoval církev. Stal se vlastně nástrojem pro následování církve. On jednal na základě té informace, která mu byla daná člověkem, a jak jsme si tady řekli, pouze informace bez zjevení způsobila, že vlastně Apoštol Pavel se stal náboženským fanatikem, člověkem, který byl ochotný zabít lidi, proto když měli jiný názor, než měl on. Náboženský duch je násilný duch. A my si musíme dát pozor, aby jsme se nestali náboženskýma lidma. Potřebujeme rozpoznat ve svém životě, pokud jsme pod útokem náboženství, potřebujeme to vyznat pánu Ježíši, potřebujeme z toho činit pokání, potřebujeme změnit své myšlení a říct, pane, dej se mi poznat takový, jaký jsi. Takže Pavel jednal na základě informace bez zjevení. Jednal na základě informace bez zjevení. A potom můžeme podívat zpátky do té deváté kapitoly, kterou jsme si četli, devět. A tady vidíme od verše jedna, že Saul stále chrlil smrtelné výhrušky proti pánovým učedníkům. A on jim vyhrožoval zabitím. On dokonce chtěl je přivádět v poutech muže i ženy. Takže tohle to je Saul, který jedná na základě svého přesvědčení. On si myslel, že slouží Bohu tím, že pronásleduje druhé lidi. Samotná informace nestačí. Potřebujeme mít zjevení o tom, kdo Pán Ježíš Kristus opravdu je. A pak tady můžeme číst dál, že ve verši 3, skutky 9, 3, že vlastně, když se blížil k Damašku, náhle obklopilo světlo z nebe, padl na zem, uslyšel hlas, Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? A tady vlastně dochází ke zjevení. On z, z, získává zjevení. A on se ptá, kdo jsi, pane? Kdo jsi? Všimněte si, on si myslí, že slouží Bohu, protože jedná na základě té informace, která mu byla daná. A teď se setkal s tím Bohem, setkal se s Ježíšem. Nezapomeňme, že Ježíš je třetí osoba z Boží trojice. Že Ježíš byl na počátku, že všechno bylo stvořeno pro Ježíše skrze Ježíše, že Ježíš sám je Bůh. A tady Pavel se setkává s tím Bohem a on ho vůbec nezná. On neví, kdo on je, on říká: Kdo jsi? Kdo jsi, pane? Kdo jsi, pane? A ten pán odpověděl ve verši 5: Já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. Staň, jdi do města, tam se dozvíš, co máš dělat. Takže zde Apoštol Pavel se setkává s tím Ježíšem, s tím Bohem, s tím opravdovým Bohem, kterému vlastně nesloužil. Najednou si uvědomuje, že vlastně v podstatě Boha neznal, protože Bůh je mu zjevený a on si najednou uvědomuje, že celou cestu putoval někam, ale byl na špatné cestě a je mu zjeveno, kdo Bůh opravdu je. To slovo zjevení, řecké slovo zjevení, je apokalypsis. Je to stejné slovo, jako máme knihu zjevení. A znamená to vlastně odhalení. Význam toho slova je zbavit se závoje, odhalit závoj. Jako když se odhaluje socha nebo obraz, nebo to taky znamená obnažit, demaskovat. Takže vlastně ten Bůh, který je Pavlovi skrytý, je mu zjevený. Je mu zjevený najednou Pavel získal to zjevení od pána samotného. A co udělal Pavel v tomto příběhu je, mně se tohle líbí, že on se zeptal, kdo jsi, pane, dej se mi poznat, zjev se mi. My potřebujeme mít stejný postoj, pokud jsi slyšel o Bohu, četl o Bohu, ale Ježíš ti není zjevený, potřebuješ začít sám za sebe mluvit k Ježíši a říct, pane, dej se mi poznat, kdo jsi, pane, já tě chci znát, tak jako Apoštol Pavel tě poznal, ty se mu dal poznat, tak pane, prosím tě, dej se poznat i mě. A to byla jeho modlitba. On toužil mít známost Boha přímo od něj. Byl tam jenom pán Ježíš a Pavel. Všimněte si, už tam není žádný člověk, už tam není žádný prostředník, už tam není žádný kazatel, žádný učitel. Je to Něco, co se děje v vztahově mezi apoštolem Pavlem Člověkem a pánem Ježíšem. Takže ve finále to stejné vlastně platí pro nás. My potřebujeme ve finále přijít sami za sebe před pána Ježíše a mluvit k němu přímo. A tady vlastně vidíme, že Ježíš mu říká: Proč mě pro nás sleduješ? <laughs> poštol Pavel si myslel, že slouží Bohu a najednou zjišťuje, že vlastně Bohu nesloužil. A je tím velmi konfrontovaný. Pavel pro a křesťany, ale tím, že pro a křesťany, tak se vlastně vzpíral Bohu. Má už 25, když se podíváte, verš 40, říká, má to už 25, 40, král odpoví, amen, říkám vám, že cokoliv jste dělali pro nejmenšího z těchto mých bratrů, to jste udělali pro mě. A pak verš 45, Matouš 25, 45, Povím a amen, říkám vám, že cokoliv jste neudělali pro nejmenšího z nich, to jste neudělali pro mě. A pak ještě Jan, 16. kapitola, verš 2 a 3. Vyobcují vás ze schromáždění. Ano, přichází doba, kdy každý, bude, kdo vás bude zabíjet, si bude myslet, že tím slouží Bohu. Budou to dělat, protože nepoznali otce ani mě. Wow. Tady vlastně Jan v Janovo evangeliu 16, 2 až 3 přesně to popisuje, to, o čem tady mluvím. Že vlastně Apoštol Pavel zabíjí pro nás lidé křesťany, on si myslí, že tím slouží Bohu, ale dělá to proto, protože nepoznal ani otce, ani mě. Ale my vidíme, že nakonec Pavel získává to své zjevení o Bohu od Ježíše samotného. A tohle je Pavlovo obrácení. Ježíšův boží charakter je Pavlovi zjeven. A v tomto příběhu Pavel se ptá okamžitě dvě důležité otázky. Jsou to v podstatě, já bych řekl, dvě nejdůležitější otázky, které by se jakýkoliv člověk měl zeptat během svého pozemského života. Ta první můžeme tady vidět ve verši 5, skutky 9.5. On říká, kdo jsi? Kdo jsi? Kdo jsi, pane? Kdo jsi, Ježíši? To je otázka, kterou by si měl každý člověk položit, kterou by jsme si my měli pokládat. Pane, kdo jsi? Jaký je tvůj charakter? Pane, já ti chci znát. Pane, já chci víc vědět o tobě. Pane, já chci být víc jako ty. Veď mě, pane, mluv ke mně. Že Ježíš se mu zjevuje. A v ten okamžik, když se mu Ježíš zjevil, tak se tady Apoštol Pavel ptá druhou otázku. Říká, co chceš, abych dělal? Jinými slovy, jaká je tvoje vůle Jaká je tvoje vůle? A my můžeme vidět, že on tenhle ten příběh popisuje trošku víc ve Skutcích 22.10. Můžete se tam podívat. A Ježíš mu okamžitě zjevuje konkrétní plán pro jeho život. Skutky 9.6, Ježíš mu říká: Vstaň jdi do města, tam se dozvíš, co máš dělat. Můžete si poté po, po, po přečíst, já teďka do toho nepůjdu v detailu, Skutky 22.6 až 21 a Skutky 26.12.18. Tam vlastně Apoštol Pavel popisuje své obrácení trošku víc v detailu. Takže Apoštol Pavel se pohybuje ve svém životě od informace do zjevení. Stejně tak my bychom se měli pohybovat od informace zprostředkování e, od druhých lidí ke zjevení, že si získáme tu informaci o tom, to zjevení přímo od Pána Ježíše. A vlastně v ten okamžik Apoštol Pavel, kdy, kdy získává to zjevení, zažívá proměnu, činí pokání. Zažívá vlastně tu metamorfozis metanoju, kdy, o které jsme si řekli eh, jedné z těch předešlých sérií, když jsme mluvili o tom, co je pokání. A Pavlu v život je totálně proměněn. Pavel začíná okamžitě, všimněte si, prožívá pokání, prožívá metamorfozis, metanoja a okamžitě začíná jednat na základě toho nového zjevení, které získal o Ježíši. To zjevení o tom, kdo Bůh opravdu je, kdo Ježíš opravdu je, ho vedlo do totální proměny jeho života. To stejné by se mělo stát o nás, to stejné by, mělo, to stejné by se mělo stát v nás, to stejné by mělo platit o nás. Pokud jsi se opravdu setkal nebo setkala s pánem Ježíšem Kristem, pokud ti on byl zjevený, tak zažiješ totální proměnu. Už nebudeš žít stejný život, nebudeš chtít hřít, řešit, nebudeš chtít žít v závislostech, nebudeš poslouchat bezbožné lidi, nebudeš chtít žít jako lidé kolem tebe. Budeš mít úplně jiné hodnoty. Vše se změní v tvém životě. Tak, jako se vše změnilo v Apoštolovo Pavlovo životě. Já říkám takovou jednu frázi, možná mnozí z tou frází mě znáte. Apoštol Pavel zde zažívá atomový výbuch pod křížem. Atomový výbuch. To znamená, že starý Pavel je mrtvý. Starý Pavel zemřel. A už je tady nové stvoření. Nový člověk. Nové myšlení, nová mentalita, Nové touhy, nové standardy, nový životní styl. Jak je možné, že my vidíme v církvích všude po světě lidi, kteří se hlásí ke křesťanství, říkají, že jsou následovníci Ježíše Krista, ale my nevidíme změnu, proměnu v jejich životě. Oni nezažili tu metanu, tu metamorfozis. Oni chtějí pořád stejné věci, touží po stejných věcech, po kterých touží lidé, kteří nechodí s pánem. Něco je asi špatně. Skutky 9:17: Tady pak vidíme, že Pavel je naplněn Duchem Svatým a pokřtěn ve vodě. A Naniáš tedy šel do určeného domu, vešel dovnitř, vložil na něj ruce a řekl: Bratře Saulé, pán Ježíš, který se ti ukázal na cestě, po ní jsi šel, mě poslal, abys prohlédl a byl naplněn Duchem Svatým. Takže apoštol Pavel vydal svůj život Kristu, získal to zjevení o tom, kdo Kristus je, a pak následně na to je pokřtěný Duchem Svatým. A verš 18. Sahu náhle, náhle prohlédl, jako by mu z očí spadly šupiny. Pak stále dal se pokřtít. Naplnění Duchem Svatým, křes Duchem Svatým, způsobí, že lidem spadnou šupiny z očí. Najednou lidé jsou vedení Duchem a zároveň, když studují Boží slovo, Boží slovo má schopnost dávat jim zjevení, ukazovat jim věci, vést je osobně v jejich životě, přesně tak, jak potřebují. Takže ta slepota duchovní opadla. Ty šupiny opadly. Najednou Pavel viděl, najednou Pavel rozuměl, bylo mu to zjevené Duchem Svatým. Církev potřebuje také chodit ve zjevení Ducha Svatého. Věřící potřebují chodit ve zjevení Ducha Svatého. A tady vidíme, že dochází právě k té totální proměně, kdy vlastně Pavel pronásledoval křesťany, zabíjel křesťany, chtěli dávat do vězení protože oni kázali o jménu Ježíš, oni kázali o pánu Ježíši. Pavel se setkal s pánem Ježíšem, prožívá tu metanoju, tu totální proměnu, proměnu myšlení. A skutky 9.20 a hned začal v synagogách kázat, že Ježíš je syn boží, Ježíš je boží syn. Pavel začíná okamžitě kázat o Ježíši. Pavel začíná okamžitě jednat na základě té změny, kterou prošla jeho mysl okamžitá reakce. A ta, ta, změna byla tak velká v Pavlovo životě, když se podíváte do skutku 9.21, že to bylo tak šokující, že i samotní křesťané měli problém tomu vůbec věřit, že on vydal svůj život Kristu. Oni se báli. Tady se píše, že všichni, kdo ho slyšeli, žasli a říkali, vždyť to je ten, který v Jeruzalémě hlubil vyznavače toho jména. Co pak jsem nepřišel, aby je v poutech odvedl k vrchním kněžím. Takže oni jsou úžaslí. Oni jsou z toho úplně hotoví. Oni si nedokážou představit, že vlastně tenhle ten člověk, který šel po nich, který byl největším nástrojem pro následování, najednou káže Krista. Káže o tom, že Ježíš je boží syn. Pojďme si teď schrnout, jaký byl ten starý Pavel. Starý Pavel, byl nepřítel křesťanů, hádal se s křesťany, měl argumenty s křesťany, byl spoluspachatel v zabíjení křesťanů, zavíral křesťany do vězení, muže i ženy, hrozil křesťanům ze, síly, ze celé své síly a toužil zabít co nejvíce pánových následovníků. Pavel působil zničující skutky mezi křesťany a byl ochoten jít kamkoliv. My vidíme, že on byl ochotený do Damašku z Jeruzaléma, byl ochoten jít kamkoliv, aby zničil církev. To byl starý Pavel. To byl Pavel, který jednal pouze na základě té informace, která mu byla zprostředkovaná člověkem. On si myslel, že slouží Bohu, ale ve skutečnosti Boha neznal. Bůh mu nebyl zjevený. Neznal otce ani syna. A nový Pavel, je naplněn duchem svatým, je pokřtěn ve vodě, stává se nadšeným kazatelem Krista, nadšeným kazatelem toho, že Ježíš je syn Boží, je ochoten zemřít pro Krista, dokonce je smělejší ve sdílení o Kristu než někteří křesťané. Pavlovo obrácení zastavuje také dočasné pronásledování církve. Nebo on byl ten největší pronásledovatel církve, takže tady vidíme, že Pavel zažil to tu metamorfozistu, tu metanoju. Pavel prošel tím pokáním, tu totální proměnou svého života. To je něco, co by věřící měli zažít, když se setkají s Kristem, když je mi Krist zjevený. Musíme si dát pozor na to, Bible mluví o tom, že evangelium, které je předáno člověkem, a je evangelium, které je předáno Bohem. Také vidíme, když se Ježíš zeptal Petra, za koho ho lidé považují, a Petr říká, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha, tak Ježíš mu říká, požehnaný jsi Petře, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale zjevil ti to Otec, který je v nebesích. Nebeský Otec mu to zjevil. Takže to je duchovní zjevení. My potřebujeme získat toto duchovní zjevení a pokud ho nezískal, tak nemůžeš potom ani projít z toho zjevení do té proměny. Ty potřebuješ zažít to zjevení, kdo Ježíš je a zažít tu proměnu. Mělo by to být vidět v tvém životě a mělo by to šokovat lidi kolem tebe. Tak jako církev byla šokovaná, dokonce oni tomu ani nevěřili, že tenhle ten sál, tenhle ten pronásledovatel církve teďka káže o Kristu. A teď si představme, že tenhle ten bývalý pronásledovatel církve, o sobě byl schopný říct v Galackým 2.20, jsem ukřižován s Kristem, neži už já, Kristus žije ve mně. Svůj život v tomto těle žiji, ve víře Božího syna, který si mě zamiloval a vydal za mě sám sebe. Takže Pavel říká, nežij již já, starý Pavel, starý Saul je mrtvý. Nežije. Starý životní styl nežije. Starý životní zlozvyky a zvyky nežijou. Touha po věcech tohoto světa nežije. Žije skrze mě Kristus. Žije ve mně Kristus. A on tady říká, svůj život v těle, žiju ve víře Božího syna. Já chodím ve víře, já žiju vírou, já mluvím víru Božího syna, který si mě zamiloval. Takže on mluví o tom, že ten důvod, proč takto žije? Protože se setkal s boží láskou, zažil boží lásku. Kristus si mě zamiloval. Pavel měl zjevené to, jak Bůh ho miluje, to, to, jak Ježíš ho miluje. Pavel hodně hřešil. Pavel uh, byl zlý člověk. A najednou, když se setkal s Kristem, tak se všechno změnilo a si uvědomuje, kolik mu Kristus odpustil. Pavel na mnohých jiných místech o sobě říká, já jsem ten největší hříšník ze všech, já jsem ten poslední z posledních. Pavel nikdy nevyvyšoval sám sebe, naopak byl pokorný. Pokora je vlastně to, že si uvědomujeme svoje opravdové postavení, to, kdo opravdu jsme. Nemyslíme si příliš moc o sobě. Nemyslíme si nějaké věci, které prostě nejsou realistické. Pavlovo životní vyznání by mělo být i naše životní vyznání. Já vám teďka přečtu s Filipským z třetí kapitoly od verše 3 do verše 21 co věřím bylo takové Pavlovo vyznání o jeho životě. A to by mělo být i naše vyznání. Takže Filipským 3, 3. Obřízku v pravém smyslu máme totiž my, kdo sloužíme Bohu duchem. Chlubíme se Kristem Ježíšem a nespoláháme na tělo. Takže jediný, čím se máme chlubit, kým se máme chlubit, je Kristus Ježíš. Nechlubme se svými životy, nechlubme se tím, co jsme udělali, dokázali, co máme, postavením pozicí. Chlubme se Kristem Ježíšem. Nespolejeme se na tělo také. Víte, teďka jsme všichni vystaveni velice nepohodlným situacím, kdy jsme všichni uzavřeni doma, naše tělo se cítí hodně nepohodlně. A tohle je právě čas, kdy se potřebujeme nespoléhat na to, jak se cítí naše tělo. Máme se spoléhat na to, co je v našem duchu. Na to, co Bůh mluví do našeho ducha. Protože my žijeme duchem. Tady on říká ve verši 3, sloužíme Bohu duchem. Ty sloužíš Bohu duchem. Ty žiješ duchem. Verš 4. Žiť právě, já bych mohl spoléhat na tělo. Zdáli se někomu, že může spoléhat na tělo? Já bych mohl mnohem spíše. Obřezán 8. dne z rodu Izraelova z pokolení Benjaminova, Hebrej z Hebrejů, co do zákona Farizeus, co do horlivosti pro následovatel církve, co do spravedlnosti zákona, jsem byl bez chyby. Takže on tady říká, že kdyby se někdo chtěl chlubit svým statusem, chlubit svým vzděláním, svým postavením, svojí pozicí, tak já jsem ten první člověk, kdo by to mohl udělat. Ale pak pokračuje ve verši ve 7. Cokoliv však pro mě bylo ziskem, nebo jinými slovy, cokoliv jsem získal předtím, než jsem poznal Krista, to teď pro Krista pokládám za ztrátu. Jinými slovy, už to nemá žádný význam, už to není důležitý. Ztratilo to jakoukoliv důležitost, protože život s Kristem je to nejdůležitější, je ta hlavní věc pro mě. Vidíte, to je to metamorfozis, to je ta metanoja. On je totálně proměněný. A pak pokračuje. Cokoliv mě bylo ziskem, teď pokládám pro Krista za ztrátu, a vůbec všechno pokládám za ztrátu, vzhledem k té nevýslovné hodnotě poznání nebo zjevení Krista Ježíše, mého pána. Pro něj jsem to všechno ztratil. A pokládám to za hnůj, abych získal Krista. V něm se ocitám bez vlastní spravedlnosti, založené na zákoně ale za to s tou, která vyplývá z víry v Krista. Takže on tady říká, už se nechlubím skutky, nechlubím se tím, co dělám. Mnozí lidi se chlubí tím, co dělají. Myslí si, že jsou lepší než ti druzí, protože chodí každou neděli do sboru. Chodí pěkně vypadající. Ale víte co? My se nemůžeme chlubit tím, co děláme, protože před Bohem jsme všichni byli hříšní. My se můžeme chlubit jedině Ježíšem Kristem, a pak tady pokračuje. V něm se ocitám bez vlastní spravedlnosti, založené na zákoně, ale za to s tou, která vyplývá z víry v Krista. S tou spravedlností, jež přichází od Boha. A zakládá se na víře. Chci ho znát. Znát moc jeho vzkříšení i účast na jeho utrpení. Chci se s ním stotožnit i v jeho smrti. Běžím k cíli. Běžím k cíli. On utíká k pánu Ježíši. On neutíká do světa, on utíká od světa. On utíká od toho starého života, utíká k pánu Ježíši. Abych ať už jakkoliv dospěl ke vzkříšení z mrtvých, verš 11, ne, že bych už toho dosáhl, anebo už byl dokonalý, ale ženu se vpřed, abych přece jen uchvátil to, k čemu jsem byl uchvácen Kristem Ježíšem. Nemyslím si, bratří, že bych to už získal. Ale jde mi jen o jedno. Zapomíná je na to, co je za mnou. Vztahuj se k tomu, co je přede mnou. Ženu se k cíli, k vítězné odměně, božího nebeského povolání v Kristu Ježíši. Všichni, kdo jsme dospělí, tedy sdílejme tento postoj. Pokud v nějakém ohledu smýšlíte jinak, Bůh vám zjeví i to. Pokud máme ještě starý způsob myšlení, potřebujeme přijít k Bohu či pokání prožít o proměnu myšlení a, požádat Boha, ať nám zjeví, jak máme žít. K čemu jsme ale už došli, toho se držme. Bratři, následujte společně můj příklad a všímejte si těch, kdo žijí podle našeho vzoru. Mnozí totiž žijí jako nepřátelé Kristova kříže. Často jsem vám o nich říkal a nyní vám to s pláčem opakuji. Jejich konec je záhuba, jejich bůh břicho a jejich sláva v jejich hanebnostech. Takový myslí jen na pozemské věci. My bychom neměli myslet na pozemské věci, měli bychom myslet na nebeské věci. Měli bychom upřít svůj zrak právě v tomto čase, v kterém se nacházíme na Krista. Dívejme se směrem ke Kristovi. My ale máme občanství v nebi. Máme občanství v nebi, odkud očekáváme spasitele Pána Ježíše Krista. My máme občanství v nebi, bratři a sestry, jsme občané nebe, jdeme domů, Nebe je náš domov, tato země, tento svět není náš domov, ale máme občanství v nebi, my jsme občané Božího království. V tomto světě jsme pouze velvyslanci na místě Kristově, kteří říkají lidem kolem nás, smište se s Bohem, číňte pokání, nechte si zjevit Boha, volejte k Bohu, dokud je čas. A pak tady říká, ten promění naše ubohé tělo do podoby jeho slavného těla. A to mocí, kterou je schopen podmanit si vše. Takže tady to je výčet z Pavlovo života. Tady to je Pavlovo životní vyznání. O tom, kým byl, o tom, kým se stal a o tom, kým chce být. Že Kristus je pro něj všechno, že všechno ostatní on pokládá za nic, za ztrátu. Takový postoj bychom měli mít my když zažijeme metanoju, metamorfozi, když projdeme tím procesem pokání. Boží plán pro nás je, aby jsme žili dobré životy. Ale je důležité mít zjevení toho, jaký Bůh opravdu je. Tak, jak to zažil a Pavel. Takže on se přesunul z informace ke zjevení a to zjevení Mu pomohlo zažít totální proměnu, totální metamorfózi, totální metanoju. Pojďme do Římanům 8:28:30. Římanům 8:28: Víme, že těm, kteří milují Boha, všechno napomáhá k dobrému. Totiž těm, které povolal podle svého záměru. Ty, které předem znal, totiž předurčil, aby přijali podobu jeho syna aby se tak stal prvorozeným mezi mnoha sourozenci. A které předurčil, ty také povolal, a které povolal, ty také ospravedlnil, a které ospravedlnil, ty také oslavil. Haleluja, tohle to je úžasný verš z Římanům 8. A on tady říká v tom verši 28, víme, že těm, kteří milují Boha, všechno napomáhá k dobrému. To, čím procházíme právě teď, já věřím, že Bůh si to použije k dobrému, že Bůh otočí to, co Satan se snaží udělat proti své církvi, na jeho hlavu Satanou. A že naopak to způsobí, že lidé budou víc bo hledat Boha, budou víc se modlit, budou činit pokání, budou skutečně zažívat to zjevení toho, kdo Bůh je a jaký Bůh je. A pak tady říká, že jsme povolaní, podle jeho záměru, ne podle našich plánů, my bychom si neměli snažit dělat svoje vlastní plány. Měli bychom se zeptat pána, pane, jaký máš plán pro můj život, tak jako a poštol Pavel. Poté, co se ho zeptal, kdo jsi, se ho zeptal, co ode mě požaduješ, jaká je tvoje vůle pro můj život. A když Bůh začne mluvit, když ti zjeví ten specifický plán pro tvůj život, pak ho následuj. vydej se mu. Nedívej se doleva doprava. Totálně se vydej Božímu plánu. A on tedy říká, ty, které předem znal, předurčil, aby přijali podobu syna. My máme být jako Kristus v tomto světě. Kristus chodil a miloval a činil dobro a, a pomáhal lidem a kázal evangelium, kázal dobrou zprávu, uzdravoval nemocné, vymítal démony a, a dělal dobro, kamkoliv přišel. Že boží plán pro nás je, aby jsme byli jako Kristus v tomto světě. Pokud vnímáš, že Bůh se dotýká tvého srdce, tvého života v tomto vyučování, tak tě chci povzbudit. Skutky 2, 37, 38 říkají, slova, ta slova je zasáhla do srdce, začali se Petra ostatních apoštolů ptát, co máme dělat, bratři. A Petr řekl, čiňte pokání. číňte pokání a každý se nechte pokřtít ve jménu Ježíše Krista aby vám byly odpuštěny hříchy a přijměte dar Ducha Svatého. Takže pokud jsi byl dotčený, zasažen tímto poselstvím a, a něco se děje v tvém srdci, ty vnímáš, že, že Bůh se tě dotýká, že Bůh k tobě mluví, právě teď vnímáš Boží přítomnost, ale nevíš, jak na to reagovat, já tě chci povzbudit. Potřebuješ reagovat tím, že budeš činit pokání. Tím, že... Řekneš, pane, já chci změnit svoje myšlení, já chci se vydat tobě, já chci ti vydat svůj život. A já chci pozbudit i vás, kteří jste, věří, jste věřící, jste křesťané. Pokud víš, že potřebuješ znovu vydat svůj život pánu, nebo potřebuješ být obnoven, pokud víš, že jsi v některých oblastech nebyl plně vydaný, pokud jsi žil v kompromisu v některých věcech, pokud možná nějakým způsobem nejsi svobodný od hříchu, tak vás chci pozbudit právě teď, abyste se modlili se mnou. A já se budu za vás modlit. Na konci třetí lekce jsem vlastně vyzval lidi, aby, aby vydali svůj život Kristu, ale já bych chtěl ukončit tuto sérii, tohle to je moje poslední lekce v této sérii o pokání, chtěl bych ji ukončit výzvou pro vás, kteří jste věřící, kteří jste křesťané. A jestli jste někde doma, schromáždění, v obývacím pokoji, nebo v ložnici, nebo v kuchyni, pojďme právě teď nechat všeho. Posaď se, můžeš si kleknout na kolena, můžeš si lehnout před Bohem, můžeš sedět na gauči, na židli. Pojďme zavřít svoje oči právě teď a skonit svoje hlavy. Pane, my ti děkujeme za tvoje slovo, my ti děkujeme za to, co jsi udělal v životě a poštola Pavla, že jsi proměnil jeho život. Děkujeme ti za to, že nám ukazuješ skrze tvoje slovo, co máme dělat i my v našich životech. A od čeho, já se chci právě teď modlit za každého člověka, který sleduje toto video. Já se modlím za pomazání aby bylo uvolněné. Uvolni své pomazání, Otče, právě teď. Ve jménu Páne Ježíše Krista. A dotkni se každého člověka, který poslouchá toto video. Jednej s nimi, Duchu Svatý. Dotkni se jich, Duchu Svatý. Já se modlím, aby si jim zjevil svoji lásku, pane. Aby si je obnovil. Volej k Bohu právě teď. Řekni, pane, obnov mě. Obnov mě, pane. Obnov můj život v tobě. Očistím, já se tě znovu vydávám. Já se ti vydávám, pane, já už si nechci hrát. Pane, já chci být upřímný před tebou. Já chci žít naplno, pane, pro tebe. Tak jako Apoštol Pavel se ti totálně vydal. Já chci být totálně vydaný tobě. Pane, já se ti znovu totálně vydávám. Ti vydávám všechno. Všechny svoje věci, které jsem si, pane, držel. Pane, očisti mě, odpust mě, obnov mě. Duchu Svatý, přijď na mě právě teď. Já se modlím za oheň Ducha Svatého. Jenom přijmi oheň Ducha Svatého. Duchu svatý, dotkni se těch přátel, kteří sledují toto video právě teď. Každého člověka, ať si kdekoliv. Jenom to přijmi, přijmi to pomazání. Zdvihni své ruce k nebi právě teď. Zdvihni svoje ruce k nebi a řekni, na to přijímám. Pane, dotkni se mě, obnov mě, očisti mě, naplň mě svým ohněm, naplň mě čerstvým pomazáním. Já chci zažít to, tu proměnu. Já chci mít to zjevení toho, kdo ty jsi, pane. Odteď já chci žít pro tebe naplno. Odteď já se ti vydávám totálně. A pane, já tě vyznávám jako svého krále jako pána pánů. Přijď do každé oblasti mého srdce. Ti otevírám každou komůrku. Já už si nechci držet nic ve svém životě. Přijď, Duchu Svatý. Projdi se. Já tě zvu. Přijď do mého života. Přijď do mé rodiny. Přijď do mého bytu, pane. Přijď, Duchu Svatý. Naplň naše setkávání. Naplň nás, Duchu Svatý. Přijď, přines ducha probuzení do našich životů. Probuď nás, Duchu Svatý. Probuď nás, obnov nás. Pane, my se také modlíme. Já se modlím za církev v Evropě. Já se modlím za, za církev Boží v České republice na Slovensku a taky tady v Británii a v Irsku. A všude po Evropě. Duchu Boží, já se modlím, aby si ke každému člověku mluvil, aby si posílil každého věřícího, aby si posílil jejich víru, aby si jich dotkl svojí láskou, aby si je obnovil, aby si je občerstvil svojí přítomností. To je moje modlitba právě teď. A my ti vzdáváme chválu. Ty jsi hoden. Beránek je hoden. Ty jsi hoden, pane. My tě chválíme, my tě vyvyšujeme. My tě uctíváme. Pane, já tě miluju. Řekni pánu jenom, jak ho miluješ. Řekni mu, jak ho miluješ. Řekni mu, jak je úžasný. Protože on je úžasný. On je hoden. Pane, ty jsi hoden. My ti děkujeme, že nám dáváš druhou šanci, že nás obnovuješ. My přijímáme tvé slovo. My se ti vydáváme plně, Otče. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže buďte mocně požehnaní. Toto je konec série o pokání. Toto je moje poslední lekce. A já vám děkuji za to, že jste byli úžasní posluchači, že, že jste úžasní posluchači a pán Ježíš Kristus vás mocně miluje. Buďte mocně požehnaní. Já vám, já vám přeju šalom, boží pokoj do vašich životů, ať jste kdekoliv.